Chtěl bych vás přivítat teda na našem rodinném statku v Klíčanech a konkrétně na polním složišti bioodpadu, kde vám dneska chceme ukázat, jak prakticky u nás pracujeme s kompostem, s organickými hnojivy, kterých zpracováváme velké množství na současnou dobu a na současné poměry s malou živočišnou výrobou na podniku. To se snažíme organiku modifikovat nějakým způsobem, aby nepřinášela příkoří občanům, aby to nesmrdělo, aby jsme nepřicházeli o živiny, a to je možná ta technologie, kterou za mnou vidíte a která by k tomu měla přispět. Tak, technologie kompostování nám začala dávat smysl v době covidu a energetických krizí a podobných věcí, kdy jsme vyloženě ekonomicky efektivně vyhodnotili, že použití kompostu do porostů i dlouhodobé použití na zemědělskou půdu, které tady aplikujeme už mnoho let, je efektivní náhradou průmyslových hnojiv. Celá tahle ta aktivita vlastně ohledně bioodpadu u nás byla iniciovaná tím, že jsme už léta předtím dělali organiku, neměli jsme s tím problém, dělali jsme si farmářské komposty, ale protože jsem jako sedlák tady ve vsi dělal místostarostu a založili jsme si dobrovolný svazek obcí, kdy v průběhu té doby, kdy jsem tam účinkoval, došlo k tomu, že obce měly nařízeno třídit i bioodpad nebo postarat se o třídění bioodpadu pro občany, tak jsme se nad tím zamysleli, že by nám to možná dávalo jako zemědělcům smysl a obci by to samozřejmě naplnilo ty legislativní požadavky a potřeby. A v roce 2015 jsme realizovali vlastně první projekt, kdy jsme vytvořili svozovou linku a těm obcím nabízíme i ten servis, že přes kontejnery svážíme bioodpad na naše zařízení, kde ho pak kompostujeme tou technologií, kterou vidíte. To znamená, že tvoříme frakci, která je vhodná pro kompostování a aplikaci na zemědělskou půdu a do zemědělských porostů. V tuhle tu chvíli teda probíhá drcení. My pak ty zakládky jednotlivé necháme projít kompostovacím procesem, tak jak se má, tak jak nám ZERA doporučuje, nebo jak nám metodika doporučuje. A následně teda kompost mícháme s vlastními produkty naší zemědělské prvovýroby a v kompostárně v zařízení máme povoleno zpracovávat i regionální čistírenské kaly. Dál teda, když proběhne vlastně tvorba toho organického hnojiva, tak před jeho aplikací ho máme složené už na polním hnojišti, tam, kde ho chceme aplikovat do porostu nebo na půdu. A před tou vlastní aplikací, když je to do porostu, tak používáme bubnové třídicí zařízení a pro rovnoměrnou a kvalitní aplikaci ho přetřiďujeme. Pro aplikace na podzim a zapravení do půdy ho používáme tak, jak je, protože je dostatečně kvalitní. No a protože legislativa k nám je stále neúprosná i ke kompostům, tak když se pak kamera otočí na druhou stranu, tak uvidí prutové brány, které v rozměru 15 metrů, to znamená jedním je tím v kolejovém řádku a jedním v meziřádku, zapraví ten kompost naaplikovaný do porostu, tady v našem případě do ozimé pšenice. Jakou používáme frakci? V tuhle tu chvíli máme 40 mm síto, kterou jsme vyhodnotili jakožto dobře aplikovatelnou a pro porost dobře přijatelnou. Vytváří nám takovou vrstvu, mikrovrstvu mulče kompostového. Inhibuje to plevele, což je fajn, ale ona, ta funkce toho porostu už je poměrně dobrá a je vidět, že se nám to daří i na to docela slušně třídit, ale hlavně se nám to dobře rozmetá přes těch 15 metrů, no, jak jsme potřebovali, aby to bylo rovnoměrné. Takže standardně jsme organiku používali na podzim, dál jsme to modifikovali, takže už ji nepoužíváme na podzim přímo před tu plodinu, kterou na jaře pěstujeme, když vyžaduje organické hnojení, ale dáváme to rok dopředu, aby se v půdě i ten dobře zpracovaný kompost nebo ta organika dokázala prostě zastavět, aby tam dokázala vytvořit nějakou, řekl bych, hnojivovou hodnotu pro kořeny těch pěstovaných rostlin v tom přespříštím roce. Takže to byla první změna. No a to, že jsme to začali aplikovat do porostů na jaře, to je opravdu
důsledek toho, že jsme zjistili, že ten kompost dokážeme udělat kvalitní a v době, kdy nebyla k dispozici prostě průmyslová hnojiva, tak nám je to zcela jednoduše nahradilo. Ty bilance jsou dopočítané, ty pokusy děláme na tom a vyhodnocujeme si to a průměrně se pohybujeme teďka už několik pětiletek v tom, že děláme 10 000 tun ročně organického materiálu. A věříme, že je to na těch polích znát. Aspoň třeba kolega agronom, který tady je necelých 5 let, tak dokáže vidět rozdíly na polích, kde se hospodaří na stejném poli v systému precizního zemědělství s organikou a bez organiky. Už to dokáže rozlišit.